chci jenom opakovat, že memorandum, které uzavřel pan ministr s lékaři v loňském roce, není naplňováno a velmi nesolidně pan ministr říká, že nemá nic společného s krajskými nemocnicemi a v těch nemocnicích, které ještě pořád ministerstvo řídí, tak tam došlo k tomu navýšení o 6,25% a říká vlastně, že ten zbytek se udá až třeba před Vánoci, pokud se vůbec udá. A třetí segment našeho zdravotnictví, který se chová zcela autonomně, je takzvané soukromé zdravotnictví, kde možná lékaři si ani netroufnou protestovat. Já jenom musím tady zdůraznit, že soukromé zdravotnictví to není, že je to soukromé vlastnictví těch budov a těch zařízení, ale celé toto soukromé zdravotnictví, které se chová zcela autonomně, je placeno opět z veřejného zdravotního pojištění. A jak tady říkal pan inženýr Mládek, nebudou-li prostředky ve státě, tak nebudou-li se vybírat daně, tak samozřejmě se to projevuje potom také ve zdravotnictví. Ten problém totiž je velký. Jestliže stát se takto neseriózně chová ve svých závazcích podepsaných, tak nemůže očekávat serióznost zase od občanů. Ti potom vymýšlejí třeba i různé daňové úniky a obcházení pravidel. A celé neseriózní chování státu se potom vrátí opět v určité averzi občanů. A víme, že ta důvěra v současnou formu vedení není velká, řekl bych, že je dokonce velmi malá. Já pouze upozorňuji na to, že toto jsou neřešené problémy, které doutnají a samozřejmě se dotýkají především těch lékařů, těch výkonných lékařů, které já nazývám deklasovanými, kteří za poměrně malé platy dělají velmi náročnou práci. Nedořešeny jsou také otázky služeb v rámci pravidel Evropské unie. A naopak někteří privilegovaní lékaři, kteří jsou zase mediálně populární a říkají, že žádné navyšování není potřeba a jsou to skutečně jednotlivci a možná, že oni sami nejsou potřeba tolik, tak u těch, když potom dojde ke zvýšení, tak u podivu oni toto zvýšení neodmítají. Že by ho dali charitě nebo říkali, já zvýšení nechci, když jsem to deklaroval, ale samozřejmě velmi rádi ho přijmou. Ale týká se to té většiny lékařů, kteří dnes a denně zajišťují chod našeho zdravotnictví a zejména se to týká lékařů mladých. Čili my budeme podporovat určitě serióznost ve všech závazcích, které podepíšeme nebo které jsme schopni uzavřít, ale ekonomická situace nemůže být lepší, pokud nebudou naplňovány ty parametry, jak o ní hovořil pan inženýr Mládek. Děkuji.